Hele, dědo, dědo, hele, první to tam. Dělej, dědo. Jej. Neutop. Neutop se, nevadí, dobrý. Já jdu, Lido! Holen, holen! Holen, holen, dělej! Dělej, Lido! Rychle, rychle, rychle! Holen, Lido, dělej! Dělej! Holen, utíkej zpátky! Dělej, holen! Dělej, holen, rychle! Tando, rychle, ať už je! Ne, vole, holen, holen, chyta, utíkej! Holen! Já musím, to už nevím, to už nedoženeš. Tybu. Bere tam. Hej. Díza nemusí být. Bolestej ho, bolestej ho. Dej mu nožku. Jo. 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 Jo